Ondru Vlčka jsem párkrát ve svých videích a na svém streamu zmínil, že se k tomu ani nějak víc vyjadřovat moc nechci, protože u Ondry prostě si myslím, že už jsme nějakýho dna dosáhli, ale stejně tak jsem říkal, že je schopný nás vždycky překvapit a vždycky vydat ještě něco, co nám znovu otevře hubu do kořán a znovu budeme nevěřícně koukat, že šlo zajít ještě někam níž. Já jsem dokonce na nějaký video si myslím i reagoval od Ondry Vlčka. Ondra se opět překonává a zřejmě neví už co pořádně točit. No a já už nevím, koho všeho stříhal, jsem stříhal tu svoji přítelkyni bývalou, tak tentokrát to posouvá ještě asi vejš a zřejmě podle názvu, jestli to není jenom nějaký clickbait a s informací, co se ke mně dostali, tak by to clickbait neměl být. Tak Ondra Vlček ostříhal svoji mamku do hola. Pojďme se na to podívat, čet. Čau, možná o mě víte, že jsem jeden z nejznámějších kadeřníků v České republice. Tak jak řekl Kerry, tak to asi tak skutečně bude, protože už jsem ostříhal opravdu hodně lidí. Většinu z nich do hola. Dneska tady mám dalšího zákazníka. Takže úplně extrémně velký umění vzít strojek, sundat z ní veškerý nástavce a prostě člověka vzít do hola, vole. Mé názvu a miniatury asi už víte, o koho jde. Ne, skutečně se nejedná o fake, ale tato osoba, která za chvilku přijde, vám sama řekne, proč se chce nechat ostříhat, abyste si nemysleli, že to je z nějakých jiných důvodů. Já bych teda rád na úvod řekl, že to bude asi jedno v poslední době asi z nejvtipnějších videí, protože to, jak to dopadne, nevíme ani jeden z nás a já už bych teda rád přivítal osobu, která právě přichází. Tak, je to moje mamka po dlouhé době. Ahoj. Čau, mamko. Ahoj. Mamka je můj další zákazník, jak se říká, pan na stříhání nebo na holení. Pan na holení. Ale ty jsi slečna na holení, takže. No. Protože mám dlouhé vlasy, potřebuji ostříhat. No. A kadeřnictví jsou zavřené, tak jsem dlouho sváděla vnitřní boj. No. A rozhodla jsem se, že už jsem tak jednou byla, kdysi dávno, už před mnoha lety, že se svěřím Ondrovi do svých ruk, do jeho rukou, že se svěřím. Dá se tak říct, jako by. Ale jedno se musí nechat jeho mamce, že i přesto, jaká se na ní svalila vlna hejtu, i přesto, co všechno si musel vyposlechnout, když vyšel ven s informací o té své přítelkyni a tak dál, tak musí se prostě nechat to, že má super mamku v tom, že i tak ho dál podporuje a je schopná prostě i tak jít do toho videa a něco takového udělat jenom proto, aby mu to nějakým stylem dál jelo. Prostě mamky dokážou být zlatý v tomhletom. Asi normálně beru za ostříhání. Nebo obecně rodiče. Dokážu. Některý samozřejmě neplatí to vždycky, ale je super, když ten člověk má podporu od té rodiny, ať je to třeba jenom to, že má mamku a ta ho podporuje, nebo celá rodina, tak je to vždycky super, když ta rodina podporuje. Velké peníze, ale řekl jsem si, že když je to v rodině, tak udělám výjimku. Mám tady strojek, takový ten známý strojek, kterým jsem už ostřel hodně lidí, ale řekni, že to nebude úplně... Chvíje se mi. Srdce, nevím, ale na druhou stranu však co nikde nechodím a když náhodou půjdu do obchodu, tože hodím čepku na hlavu, Ondra mi půjčí, Ondra má takovou pěknou, tak mi ji půjčí a zase ty vlasy dorostou, když se otevřou kadeřnictví, že se otevřou zítra. No to nevím, to nedokážu úplně říct, ale jenom ještě než začneme, tak řekni, že to nebude asi úplně do hola. Ne, do hola ne. A tě lidi nemyslí? Ne, to jako není myšleno do hola. Takže lekce clickbait. Doufám, že si to nastavil na tu největší... Mám to nastavené na tu délku a prostě do hola ne. Ne, to ne. Co vlastně má jako, že se nic nedá dělat, protože jsou krátké, takže půjdou do odpadkového koše. Jo, takhle, jakože bys to mohla někam vynovat nebo tak. Není žádný jiný účel, ale prostě už bych potřeboval ostříhat, takže... Já teda taky, ale já to nechci úplně s trojkem, takže asi budu muset počkat, no. Ty si počkáš. Já si to asi neostříhám sám ani jako to. No já bych tě ostříhala, kdyby si chtěl, nebylo by to poprvé. No to sice ne, ale bylo by to do hula, že? Já to nechci, takže
Ale za to má... Sebe nechce dohola, ale za to mamku, tyjo, dohola veme. Mě by zajímalo, jak dlouho, tyjo, jestli opravdu musel nějakým stranu k tomu tu mamku překecávat, nebo jestli jí to prostě navrhnul a ona do toho bez hlavě šla. V rámci toho, že ho nějakým stranu chce prostě podpořit. A to? Jo, nevím, ještě, že bych si to rozmyslela. No to už není cesty zpět, bohužel, jak dojednou jako do toho salonu vstoupíš. I když ten salon už se trošku přemístil, minule byl ještě na starém bytě, ale to už bychom moc kecali. Takže, já si to jdu nachystat, ještě jsem si řekl, že bych ti dal nějakou, jako, nějaký plášť, ale bohužel nic takového. Mám tvoje tričko, bohužel takže, nic takového teď nemám. To vyprášíme potom a vypereme. Jdeme na to. Já tady budu stát teda takhle za mamkou. Nevypadala ta mamka, že je úplně odhodlaná do toho a že by se jí fakt jako úplně dvakrát do toho chtělo. Protože nepotřebujete celou dobu vidět můj obličej, já to chápu. Mamku budu stříhat, ještě nevím, jakým způsobem asi začneme zadu, vždycky řeknu předklonice, zaklonice, tak jak to mám ve zvyku. Počkej, no. No a budeme stříhat, prostě chtěla si něco ještě dodat? No nevím právě. Uvidíme, jak to bude vypadat ze zadu a pak když ti dám vědět. Když tak to necháš, jo? No to nevím úplně. Za času. Tak ale seď v přímeně a jenom, no. Jenom předkloň hlavu. Mám předkloněnou. No víc ještě. No to je zase video, no hlavně ty vole jako... Já si myslím, že tý mamce se do toho úplně dvakrát nechtělo, jenom prostě chce svýho syna podpořit takovým stylem, že nějakým stylem k tomu svolila. Ale určitě jako tady možná i takový to emotivní lehce bude platit ty vole z toho důvodu, že si myslím, že jako jak říkala ta mamka, že to sice jednou měla, ale je to nějaká doba a přece jenom už ty vole bude se to jevit zvláště a lidi asi budou mít otázky, když ji náhodou uvidí nebo tak, no. Myslím si, že tady jako ty vole Už je to trošku za hranou, prostě, když ještě, už to bylo za hranou, když ty vole ostříhal svoji přítelkyni, že jo, a i přesto, že tam byly ty řeči, že to chtěla a podobně, ale já nevím, ty vole, aby jsme za chvíli na YouTube nekoukali na videa, ostříhal jsem si oholil jsem si koule, ty vole. Už víc nejde. Jak nejde? Ty už nemůžeš víc, to nevadí. Já bych si tě dal víš, ale nemám tady úplně to vybavení. Kadeřnické. Počkej, jedit jenom trošku, a kdyby ne až tak vysoko. Ale tak to víš, nejde, chápeš, když to ty vlasy prostě nebere. Jo? No jako... Ondro! No co já, tak jako... Chtěla jsi to tak, víc to nejde. Ale nesmíj se u toho. Dobře. Počkej, ale běž jenom Berty za zadek a... Ale chápiš, že já to nemám jak nahnout, aby to bralo ty vlasy do řití? Ondro, můj slušný. To bylo slušný, ještě řečeno. No, mamko, já nevím, jo, to vypadá hodně zvláštně. Ale tak bylo to tvoje to? Tvoje, jak to říct, odhodlání, nebo? Ty, já tam nic nemám. Ale máš. Říkal jsem sama, že to není nic to. Hele. Proč se stalo tak populární ty vole stříhat se prostě před kamerou? Kdo to ty vole tak nějak odpálil tohleto, že ty vole všichni se začali stříhat před kamerou a musí to být na kameře a musí to být na YouTube a podobně. To je prostě ty vole, teďka všichni se stříhají před kamerou. Všichni z toho, jdeme se ostříhat ty vole, tak já víte co, tak příště ty vole se jdeme taky ostříhat, ne? Uděláme tady stříhací stream ty vole. Emotivně to nazvem taky, ne ty vole. Změna ty vole, k nepoznání, nevím, vymyslíme nějaký super název a uděláme ty vole z toho content. Až si půjdu ostříhat makovici. U holiče si taky nešáš půjdu dnes, no. Ještě seď v klidu, nevrť se. Jenomže holič aspoň ty vole ví, co dělá, nejsem si jistý, jestli Ondra tuší, co dělá. Že to vlasy zůstanou delší, že? No ty to řekl možná jako tak zvláštně, ale nevím, jestli s tebou půjdu do obchodu ještě někdy. To jsou blbý vtipky, ty jo. Co? No ne. Ale na jednu stranu chápu, že chce u toho být nějakým stolem vtipný, na druhou stranu by mohl přihlídnout k tomu, že opravdu ta mamka do toho šla asi jako především z toho důvodu, jak se už tady opakuju, že ho chtěla nějakým stolem podpořit a ještě si z ní takhle dělat jakoby veřejně. V uvozovkách srandu, no to nevím, jestli s tebou půjdu do obchodu, když bez tak
Bez tak si myslím, že nějaký impuls od něj musel přijít. I kdyby jsme připustili to, že ta mamka chtěla být ostříhaná takhle nakrátko nebo podobně, tak ale impuls tomu, hele, uděláme z toho video a hodíme to na YouTube, tak musel přijít od něj. Tak by mohl trošičku mít nějaký, ne soucit vyloženě, ale prostě mohl by být trošku takový jako, teď nevím to správné slovo, prostě. Loajální vůčení, jestli je to správné slovo, který by se dalo použít. Tak ukážeme samozřejmě, protože to nejde vidět na zemi, kolik těch vlasů je, i když mamka, jak jste si mohli vždycky všimnout ve videích, nemá nejdelší vlasy a to by to neroste víc asi, že? Jakože... Tak rostly by mi, ne? Jako mi taky rodina, ale si najednou odpůrce a navrhovatel, takže tady bys měla být taky jenom zákazník, že? Tak vám to ukážu samozřejmě komplet, jak to vypadá. Jestli mě tata pustí domů. Tak já si myslím, že když s tím počítal, tak trochu ne. Počítala jsem mu, ale nevím, jestli tomu věřil, že budu mít tu odvahu a nechám se zpříhat. Já myslím, že si děláš srandu, jo? Třeba. Já to tak skipuju tady, no. Projekt normálně. Už vidíš, jak to vypadá zepředu. Ty to vlastně jenom cítíš na dotek momentálně. No, já jenom to cítím, no. Ježiši. Teď se to... Ty vole! Zase jako se strojek normálně. No jo, no, tak... Život je změna. Ale ne? Hrášku, nesmíj se. Ne, já se nesmíl, jsem teďka šval. No. Ne, jako? Jak jsi spokojená zatím s mýma službami? Nevím, se... S mýma službama, které... Nevidím. Takhle to řeknu. Normálně u kadeřníka bys za toto mohla zaplatit kolem stovky. Jo. Co to teďka řek? Že za tohleto by zaplatil, za tohleto, co v tuhle chvíli vidím, co jí vytvořil, tak bych ani tu stovku nedal, ty vole. On tam asi nemá zrcadlo při sobě, jinak by Ondra natočil samovraždu svojí mamky. Ty vole, no. Ne, hele, co si budeme jako, aspoň že nějakým stolem šli teda na nějakou... trochu větší velikost, že nevypadá to úplně nejhůř. No to je jasný, jako že 150, jo, jako za takovejhle nějaký ostříhání, ale za tohle to, co vytvořil vyloženě, on bych nedal ani tu stovku, ty vole. No, za takový střih a já jelikož... Nevím, až mě příště... Když příště půjdu opravdu ke svoji, tak co mi řekne? Já jelikož se... To nebude, paní kadeřnice nebude věřit, co se dělo, ty vole, protože jako jestli paní kadeřnice uvidí, tyjo, tohleto video od Ondry, tak asi Ondrový mamince řekne, že trošku padla asi, že se uhodila na hlavu, protože... V tuhle chvíli to vidělo 40 000 lidí. Nice, reklama. Na stříhání Ondry Vlčka. Ondra si asi plánuje založit kadeřnický salon. Akorát ty ceny by měl trošku snížit, protože si za něco takového bude chtít stovku, tak to ten salon rychle zkrachuje. Jsem z rodiny, nebo ty jsi z rodiny, tak ty to budeš mít levněji za 500. Nebylo vtipné. No tak to nemělo být vtipné, to je realita, takže doufám, že máš peníze sebou. Když už jsi přišla, jak se říká, na návštěvu? Ne, to je takový. Počkej. Já to tady vidím, neboj se. To je všechno stejně dlouhé. Ondro! No, říkám, možná si budeš muset... Co je, když jsem tě nemohl stihnout. Nebuď jak já za mladých let, když jsem brečel kvůli... Ty vole, to bude bude mít každou část jinak dlouhou, jak to bere těma nůžkama, já nevěřím tomu, že jí to vzal, ty vole, přesně. Nebo má Ondra nějakou, no nemá žádnou kadeřnickou školu, ne, to by nestříhal takovýmhle stylem, ty vole. To kdyby měl, tak se za ní každý kadeřník stydí. Nevím, no, to je jako... Vidět? Počkej. Stůj, což dnes jsem na sebe furt. Chci si, že mě někdo zpráví potom ještě? Jo,
Ale vidí, já tě nestříhám. Nebreč furt. Vidí, já tě vím, co dělám. No. Jak oni to vždycky tak dělají, ti kadeřníci. No, dělají to takhle, Ondro, ale ne, ne tak, že ty vole tam s tím mávají, ty vole, jak s praporkem, ale oni jedou jako víš, no, dobře. Tak tohle to je Ondra style, ty vole, o, kadeřník. To je jiný level trošku. Hřebí nebo kadeřnice? Kdyby měl hřebínek, tak by to bylo lepší, mamko, ale nemám. Mamko, není to dokonale, to ti řeknu rovnou, ale... Mamko, není to dokonale. Ty vole, ty to má všude jinde dlouhý chudák. To si děláš, prdel. Dokonale, to ti řeknu rovnou, ale ukáž, kolem těch uší a tak dál si to budeš... Není to prý dokonalý, ty vole, Ondro. Tohle to má sakra o dokonalosti daleko. Já to vidím, ten odkaz piju, já to vidím. Vím o něm, čet jsem to, kouknem na to. Musím asi dodělat trošku, protože to já nezvládnu. Když obejdeme mamku zezadu, tak já si myslím, že to není úplně nejhorší, i když tady toto ještě budu muset teda udělat jako strojkem, ale... Jinak, mamko, jinak dobré, ne? Vypadáš jak já za mlada. Jo? Jo? A kolik vlasů ze mě? Jo, ty vlasy ještě, tady jedna strana vlasů. Tady jich trošku méně, těch, ta hromádka. Ale jako dobré. Tak já si myslím, že mamka se teď na sebe podívala a řekla, že to není tak špatné. No, tak není to takové úplně nejhorší, ještě se to musí doladit, no, a trošku, obarvit, jo. Ale myslím si, že budu, jako, že bude to dobré. Jo, já si myslím, že určitě jo. Každopádně toto bylo dnešní video, takové možná pro někoho nezaživnější, ale já už jsem si řekl, když mamka chce ostříhat, že to musím prostě natočit. A šla do toho dobrovolně, do toho videa. Jo, jo, to teda jsem jak šla. Do toho holení, tak do toho videa taky. No, ano. Do obou věcí. No, ale to řečeno, byl to můj nápad, no. Že bych chtěla ostříhat, protože když jsem viděla, kolik si stříhal, že chce. Byl to její nápad, jo. Chat, a teď upřímně, myslíte si, že to byl opravdu její nápad? Nebo to řekla jenom na videu? Jinak čau, Vladě si. Myslíte si, že to byl fakt její nápad, nebo jenom to prostě řekla na videu? Jako, že to byl její nápad. To by jsem ani sám sebe nevěděl. Přišel Ondra a řekl, vole, budeš se stříhat. Vole, nemám content, tak tě potřebuju na content, ostříháme tě. Teď takovej ten pohled úplně, vole, jo, hezky jsem ti to maminko naučil, hezky to tady říkáš, pěkně ses to naučila, super. To na tom nic není. No, a chtěla ses jakoby začlenit do té kategorie těch. No, chtěla jsem být. Hele, tady oni, ale normálně, když to tak vemeš, tak oni tady, ona ani nemusela se nic učit, oni to podsouvá, že jo, čistě prostě řekni tohle, jo, teď, jo, je to tak, a udělala si to dobrou, jo, je to, dobrovolně jsem to dělala, a byl to tvůj nápad, víš, jo, byl to můj nápad. To je prostě... Taky. Možná si pamatujete prank, kdy mamka ohlila mě, teď, nebo ostříhala, teď jsem ostříhal já i jí, když to nebyl úplně prank, ale to prank nebyl. Vyměnili jsme si role. Takže pokud se vám dnešní video líbilo, určitě mi můžete dát like, pokud ne, tak samozřejmě dislike, tak pochopím, ale pokud se vám video líbilo opravdu hodně, tak ho můžete sdílet například na Facebook nebo Instagram mezi si ostatní věrné kamarády nebo třeba fanoušky. Dej mi odběr, pokud mi ještě neodebíráš a tím pádem nepatříš do mé úžasné Vlček Family, a to bude pro dnešní video už úplně všechno. S váma tady dneska byl Ondra Vlček a mamka Vlčková. Zohan a paní na stříhání a u dalšího videa zase čau. Ahoj. Co tady tomu mám ty vole na konci říct? Prostě Ondra dokázal to, že se dá jít ještě hloubš opět, a i když jsme si mysleli, že samotného dna internetu dosáhnul, tak... Ale nemám k tomu co říct, prostě opět jsme klesli zase níž, Ondra dokázal prostě, že se dá jít ještě níž. A já už se opravdu bojím, co prostě vymyslí příště Ondra. Protože to... Já nechápu, kde ty nápady ještě bere. Jak je možný, že ho prostě
napadne ještě něco, něco, dá se říct, jakoby trapnějšího nebo horšího, než prostě dokázal udělat v minulém videu. Já už nevím, co můžeme čekat, co bude ty vole stříhat, holit, nebo co nakonec bude dělat, protože zhoň svých zákazníků a jebal, chcel by som vidět behind the scenes. On nech si ty si bůl. Vole. Příští video, stříhal jsem ti svého klavu. No ty vole, to je možný, ty vole. Chytil jsem ho, svázal jsem ho, ty vole, bude mu tam stříhat ty červený vlasy. Já fakt nevím, co s čím může ještě přijít, protože u něj nikdy nikdo neví, co ještě vymyslí. U něj nikdo nikdy neví, co ještě vymyslí. Může přijít s čímkoliv. Cokoliv vás napadne. Teda, cokoliv vás nenapadne, takhle spíš, protože pokud jste normální člověk, tak vás to napadnout nemůže, ty jo. Podle mě je můj názor takový, že tohle to nemůže napadnout normálního člověka. Ale třeba mám i tady v chatu lidi, který by to dokázalo něco podobného napadnout, co já vím. Třeba takový Vladěz, ten možná by taky dokázal natáčet nějaký podobný video. Že je Vladěz? Jo, takže tolik asi k tomu. To je asi všechno, co bych tomu řekl. Pijují, ty jsi tady posílal ještě nějaký další video. Co si budem sem kokot, ale tohle by mě nenapadlo. Ale mě by to napadlo, ale když už je... Když už za nějaký počet lajků, ještě bych stříhal sebe. Holou jsem si z nohy, 18+. Dělal něco takového, no to si píš, ty vole! Jedeš, na co si to hraje, ty já si prdel? Co tady zkoušíš, aby ty z***** kámo. Ty vole, nesrám, mě ti říkám, vole. Ukaž mi ty čety. Co tady máš, to za pitvíka, no ty ten č***, buz, vole, vidíš tu kameru, vidíš, co ti říkám. Nech to být, vole, ať to vidí, ne? Ať to vidí, to má vidět. Lidi, vole. Co mě po nich, vole? Co mě po nich, lidi, b***? Chtěl si, ať to vidí lidi, vole. Ty vole, už nesrám, mě ty vole, buz***, jede. Pojď do mě, ty z***. Kamo, já se nebudu s tebou. Co, vole, co uděláš? Nesrám mě, on to nebudu se tady spolu, vole, bavit do takového. Mám toho koní zuby, vole, neser to, nesnech mě, vole. Neser mě, vole. Dobré, fakt to nedělej, vole. Dobré, fakt to nedělej. Tak mi ukaž ty píč. Ukaž mi ty neser mě, vole. Dobré, pojď. Máš fakt pocit, že bych si musel jít, nevěřil do prdele. Neser. Nějaký background k tomu? O co mělo jít, nebo co tam mělo, co to mělo vyvolat, nebo to bylo nahraný celý, nebo... Já už se Fondrovi nevyznám, takže... Něco s jeho klukem, že něco mu psal. Jako jeho synovi. Pak chápu ty panovo rozhorčení a nasranost. Já fakt teda nevím prostě. Jo, dceři jeho. A hádám, že to byla nějaká jako zřejmě mladší holčina. Že to nebylo něco podobně starého jako on. Dceři toho týpka v tom modrém bylo 13 a on jí měl údajně jako psát, jo. No tak jestli, hele, jestli to tak bylo... jestli to tak bylo, ono je to hrozně blbý, když to člověk řekne takhle na plnou hubu, ale jestli to vyloženě bylo tímhletím stylem, tak potom prostě se týpkovi modrým vůbec nedivím. A... Věřím tomu, že nebej tam tý kamery, tyjo, tak dostal Ondra totálně po držce, jenomže na druhou stranu si myslím, že Ondra je takový ten typ člověka, co ve chvíli, co by se něco takového stalo, tak a dostal by fakt nějak hodně po držce, tak by možná byl i schopný se léčit takový tím, že by to začal tahat různě přes policajty a tak dál, nevím, myslím si tohleto aspoň. Je to můj názor. Měl mu rozbít dubu. Všech chodil z 13. Jo, to jako jo, že jo, ale tak tam to třeba nějakým stylem tolerovali, že jo, ale mně osobně by se to taky samozřejmě nelíbilo, že jo. Ser mě! Dobré, v pohodě. Neser mě, ti říkám! Dobré, ale... fakt to nerva do prdele! Ale říkal, že mi to nemáš... Když zabiju tady ty z... Nemáš problém mi to ukázat, vole. Vole. Nemám problém! No, tak pojď. Ale nejdu sem 5 hodin na k***, jenom proto, aby se s toho povídá, ty z... Co chceš dělat? Řekneme si, já jsi třeba bez lidí. Ty, tady jeden člověk, druhý člověk, ty č***ku jede. No. Jsi jaká hrdina, taky se nemůžu přijít, vole, když si nemá tak jako family pojistku, mám tak k***. Potřeboval jsem kameramana, vole, je to jeden kamera, člověk. Já jsem ti jasně říkal. A dobře, tak takhle.
Chápu to z toho pohledu, že to samozřejmě je věc, která tě totálně nasere. Co si budeme, já se mu nedivím, tohle je moc. Hele, teď to chci jakoby říct, že já chápu to, že to toho frajera tak vytočilo. A nedivím se mu, že reaguje tímhle, nebo jakoby, že je vyloženě fakt vytočený. Na druhou stranu, když ho tady takhle chvíli už pozoruju, toho typana, tak furt si myslím, že ty věci se dají řešit trošku rozumějíc, pokud nedošlo vyloženě k tomu, ty vole, že s ní něco měl, jenom jí měl psát. Pokud jí měl vyloženě jenom psát, tak si myslím, že se to dalo řešit furt nějakým trošku jiným stylem, než hned úplně takhle extrémně, jakoby, jo. Ondra je fakt kus, že se budeme těžší, nemusel provokovat. Jo, samozřejmě, nemusel to dělat, nemusel psát 13-letý holce, to nepopírám, to jako ne, že bych v tomhletom s ním sympatizoval a chtěl se ho zastávat, to vůbec ne. Ale pokud že fakt nedošlo k ničemu víc, tak si myslím, že zase úplně takovýhle hrot je potom trošku zbytečný. Že je to takový až trošku moc zbytečný. A pokud že už ten frajer nebyl teda takovej, že si za ním dojel sám někam a nějakým stylem mu napsal, co jsem tak pochopil z toho, co mu tam Ondra se snaží říct, že mu říkal, že si tady promluví nebo něco takového, tak jenom odhaduju čistě z toho, pokud ho tam ten frajer jako tímhle stranem chtěl jenom vylákat, aby tam začal dělat takovýhle zle a rozmátil mu tam hubu, tak podle mě je to zase trošičku taky ne úplně normální chování a ne úplně takový jako trochu lidský chování. Jako říkám, pokud fakt neměl důkaz k toho, že by došlo k něčemu víc než jenom nějakému psaní si, tak potom prostě mi zase trošičku přijde tohleto zbytečně přehnaná reakce. Počkat, Ondrej psal něco jako, že chápeme se, nemyslím si, že to zůstalo u psaní. Písat si s 13 a tak to by nereagoval, a to není fake teda. Jak to myslel Vornexy, pochybujem, písat si s 13 a tak to by nereagoval, a to není fake teda. Karol má pravdu, je to Ondra, u něj nevíš, však jí psal u chylárny. A to se ví, že jí psal u chylárny, nebo to jsou jenom domněnky? Jestli to jsou jenom domněnky, tak se tady můžeme bavit o čemkoliv, to se potom tady můžeme domnívat to, že klidně s ní mohl mít něco mnohem víc a kvůli tomu ten frajer vyváděl, ale pokud na to není vyložen nějaký důkaz a ví se jenom spíš to, že jí nějakým stylem měl psát něco. Před rokem byly na to videa. Já bych se musel v tomhle asi podívat trošku víc na ten background toho, protože já fakt o tom nevím o tomhletom nic. A všechno, co tady říkám, je na základě toho, co tady vidím v tom videu, anebo co jste mi tady poskytli teďka nějaký lehký background vy v chatu. Já bez lidí, aby to bylo ty p***. Dobré, chci to mít prostě na... Já tě to m***, košně, vole. Vypni to ti říkám, vypni to ti říkám, fakt tu nervy, vypni to. Nech to být, vole. Vypni to ti říkám, fakt to vypni. Dobré. Vypni to, nebo fakt, já mám nervy jako prase, vypni to ti říkám. Fakt to vypni, nebo já to nemám nervy, vole. Prostě já se řekl, že to je prostě bez lidí. Dobre. Je tady jeden tam ještě čumí, další dva, tady vole autobuse, prostě jsi čumí, máš ještě ty vole. Dobré, já jsem už jsem to říkal v chatu, nebudu se tady bavit o hovne. Mě to nezajímá. Pojď blíž trošku, jak to nezajímá, pojď blíž ještě, no. Pojď blíž ještě, no. Dobré. Podívej, jestli mi to sluší, ty spokojenej, jo, ty spokojenej. Hele, tak jestli tohleto je ale zase na druhou stranu potom otec od 13-letý holky a jak říkám, já chápu, že leda co si dokáže vytočit totálním stylem, ale pokud měl takový vztek a opravdu ho to tak sralo a podobně a nechtěl si hrát jenom na nějakýho velkýho frajera, tak by to udělal prostě úplně jednoduchým stylem a to tak, že by neřešil to, jestli je tam okolo nějaká
tamhle vidím nějakou frajerku, jenom já nevím, co za kluka bylo za kamerou a podobně. A pokud by byl takový frajer, tak mu ji tam prostě rovnou střelil, sral by na nějaký kamery a podobně. A když prostě by se to řešilo potom dál u policie, on by to třeba dal Ondra jako napadení nebo tak, tak ale by se tam ukázaly další a další důvody toho, proč k tomu došlo, řešilo by se to dál a nebyly by tady potom jenom nějaký spekulace toho, co bylo zatím, co psal Ondra, co nepsal Ondra a tak dál. Jo, prostě... A pokudže se potom takhle chová otec 13-letý holky, no tak ale tím pádem je ten otec taky trošičku šibnutý a není úplně normální. Pokud by mě něco nasralo takovým stylem, že opravdu bych měl chuť tomu člověku rozbít hubu, tak já tam sedu na nějaký to, jestli tady má kameru a podobně, a prostě tomu člověku tam dám přes tu držku, jakoby, nebo prostě porvu se s ním. A nejenom, že tady budu startovat, dělat ramena, zastrašovat a vlastně nic z toho. Dobré, není potřeba takové divadlo. To mě nezajímá, vole! Chceš divadlo, máš ho mít, mám Tak jsem pustil, ale se posrát to kvůli tomu, ty A mi ho si asi ho brát nebudeš! Já jsem nic takového neudělal, víš to moc dobře. Tak hele, tady chat, tady vy mluvíte o dceři, ale teďka tam padlo něco o tom, že jeho syna se nebude brát do huby. Teď, když to bylo líp slyšet. Takže jaký je skutečně ten background, ty vole? Protože vy mi teda tady říkáte background zřejmě úplně nějaký jiný události. Tam všechno, jde. Ty chaty, čekám. Já ti to ukážu, pojď se podívat, vole. Pozuchy mi. No. Pozuchy mi. Ukaž mi to normálně. Co mi tomu řekneš? To jako není od tebe? No to není ode mě. Neser mi! To je od tebe, vole! Tohle je od tebe! Ty vole, ty mě budete se srát! Že jo? Máš problém? No mám problém, tak velký! Taky sračky? Ty, cože? Taky sračky? Mě ukazovat? Ty to drž hubu, ty Neser, jak ti říkám, ty Pusti zasraní, ty vole! Telefon mi dej! Ne, kamo! Telefon mi dej! Poslouchej mi, tenhle telefon není bloknej! Až se to podíváš, ty A bys toho telefonu zavoláš, ty koš No rozumíš, ne? Ty čo jdem, on tady budu čekat. A ty mi taky nesel, ty nebo končíš taky ty Máš 5 minut, ty koště. A co mám dělat? Ten telefon stál 15 000 korun. No a co? Tak ho nesprcej. Podívej se na to a pak se tomu vyjasni. A pak mě zavolej, ty koště, vy Rozumíš? Jo. What? Bo zpátky jsem si to s tím, jak holce posílal video ze záchodu, tohle nevím, máš 5 minut ještě. Hele, jsem trošku mimo hlavně z toho... Teď jsem nějak nepochopil, proč mu vzal ten telefon, jako? Nesem, jak ti říkám, ty Koště zasraný, Telefon mi dej! Ne, kamo! Telefon mi dej! Poslouchej mi, tenhle telefon není bloknej! Až se to podíváš, ty A bys toho telefonu zavoláš, ty koš No rozumíš, ne? Ty čo jdem, on tady budu čekat. A ty mi taky nesel, ty nebo končíš taky ty Máš 5 minut, ty koště. A co mám dělat? Ten telefon stál 15 000 korun. No a co? Tak ho nesprcej. Podívej se na to a pak se tomu vyjasni. A pak mě zavolej, ty koště, Rozumíš? Jo. No, jak tam byl ten název, je to video ještě někde normálně dostupný nebo něco takového, aby jsme případně nechutný chlap. Dá se to ještě někde dohledat to video? Okay. Jo! Máš problém? No mám problém, jo! Dobře chat, tak si dáme ještě jedno video. Dáme si ještě jedno video, když teda nás pijují na ved cestou nezdárnou. Takže se jedná o nějaký video z roku 2018. 5000 lajků pro mou odvahu. Žijo! Máš problém? No mám problém, tak velký! Taky sračky? Ty, cože? Taky sračky? Mě ukazovat? Ty to drž hubu, ty Nesem, jak ti říkám, ty Dejte aspoň 5000 lajků pro moji odvahu, protože tohle bude pro mě opravdu těžké. Takže čau, mé jméno je Ondra Vlček a já vás vítám u dalšího, tentokrát opravdu speciálního videa. Dneska je neděle 29. července. A právě před chvílí vznikl chat s uživatelem PC, s tím brutálním, nechutným chlapíkem, kterého všichni znáte z mého RIP Ondra Vlček, takzvaně omluvného videa.
Milý Ondřeji Vlčku. To jsem já. V životě by mě nenapadlo prát na YouTube něco nebo někoho osobně. Tento muž se se mnou chce setkat a já absolutně nemám problém. Uvidíte ten chat a potom uvidíte v tomhle videu i to setkání s ním, teda pokud všechno vyjde, jak má. Máme se setkat v úterý 31. července. Nebudu to vůbec zdržovat, protože ten chat s tím PC je celkem dlouhý a potom tady chci ještě střihnout to samotné setkání, pokud to teda vyjde. Proč mám takový nepříjemný pocit, že bych se možná měl tyjo, trošku podívat ještě na background tady toho všeho, což znamená asi nějaký první video, který mělo vzniknout. Ten PC nebo co to je? Je to ty vole vůbec jako nějaký opravdu real frajer, vole. Takže ty vole. Jenom uploaduje nějaký písničky. Nebo tohle to je teda on, vole, nebo tak jak to je, má víc kanálů, nebo... Co je on, vole, kde je on? Tak já už nevím, vole. No vypadá to, že asi má víc kanálů, vole. Takže zřejmě týpek, který se objevil skoro vodnikuť. A podle mě už asi první video nebylo úplně jako clear, že by to bylo... nenahraný. A co tam bylo zase, tyvo, jak to bylo teda, jak to skutečně bylo, no hele, tak... A tak ticho tam vzadu. Tak já myslím, že to máme úplně jednoduchý, ty vole, že nemusíme nic moc... Dobře, podíváme se prvně na tohle, co vymyslel, pak se podíváme na to, jak to teda skutečně mělo být, nebo aspoň co k tomu říkají. Jde a my už teda jdeme na to. Dejte aspoň 5000 lajků pro moji odvahu, protože tohle bude pro mě opravdu těžké. Samozřejmě taky můžete dát odběr, pokud ještě nemáte. A my už jdeme na samotný chat. Pokud vůbec nevíte, o co jde, jde o to, že mi napsal 40-letý muž, což je tenhle chlapík Pavel, PC, a nařknul mě z toho, že jsem přes jeho syna nadával samotnému PCmu. Což je naprostá hovadina, protože už jsem předtím říkal, že vůbec nevím, jak se jeho syn jmenuje a vlastně ani nevím, o koho jde. Takže jsem vůbec neměl důvod to nějak řešit, až do téhle doby, kdy mi začal psát i v chatu a chtěl se se mnou osobně sejít. Zdar, nevím, jestli píšu na správný profil, každopádně pokud ano, zajímalo by mě, proč točíš blbosti a vyděláváš na dětech. Dík za odpověď, s pozdravem Pavel PC. Co k tomu mám říct, hned jsem odepsal další zprávu. Čau, ano, jsem to já. Divím se, že vůbec píšeš, ale dobře. Točím to, co mě baví a myslím si, že to dělám dobře, protože pokud ne, tak by to nemělo sledovanost. Tobě nestačilo, že si mě rektil ve videu, musíš mi psát ještě tady? Asi mu to jednoduše nestačilo. Čemu se divím? Tak za prvé, netočíš to, co tě baví, ale co ti vydělává. Upřímnost je základ. Za druhé, sledovanost se nerovná tomu, že člověk něco dělá na YouTube dobře. Dobře. Dobře, takže tohle to přeskočíme úplně jednoduše. Background, který jste mi dali předtím, vlastně totálně nesedí. Ten frajer měl tohleto všechno, ten svůj vztek a podobně, udělat čistě na základě toho, že on měl jeho osobu urážet přes zprávy s jeho synem. OK, here we go. Takže nějaký chat, něco si tam dál psali, takhle to proklikáme tady, to vydělává za třetí, takže jsem tě rektil vybil, protože se mi ještě někdo stalo, aby někdo, kdo má více jak 100 kb, byl napsal mému dítěti a snažil se mě poškodit. Třetímu budu se věnit, protože tohle je tvá prst, ve videu jsem říkal, že toho se neznám, nepsal jsem mu a zatím si stojím. Mě fakt čtvrna psa bych dělal, na co si to hraje, kdo ví, proč to všechno děláš, komplet to youtuberi hraje to na hvězdy, myslíte si, že jsem 8 do 8 lulisu, jsem dám i tebe, napíš kdy kde. A boha. Mimochodem vůbec se nedivím Vláďovi, nebo jak se ten pán jmenuje, že se ti bere do huby, jsi fakt exo, to jo, nezapomeň pak, protože začínáš mi vyrožit tím chlapým způsobem. No, prostě ty vole, spousta keců a hovně. Další kece, když se s ním měl sejít, jasně. A máme ho tady, jo? Máš takhle čas, ty poště vy to bereš do huby, ty p***jde. Máš problém se mnou? Já s tebou mám problém, velký no. Se mnou? To se bereš dítě do huby. Dítě? No jasný. Tak říkal, že mi ukážeš čety. No pojď, já vole, nemám problém. No. Ale co mě budeš tady do huby sát, ty s***? Dělal něco takového, no to vole? Si píš, ty vole. P***jde, na co se to hraje, ty p***?
No, tohle je to, co jsme viděli, tam jsme viděli nějaký 4 minuty, takže to odpovídá tomu závěru, co tam všechno bylo. A ono to asi tímhle končí, že jak mu veme ten telefon. A... Máš 5 minut, koště. A co mám ten dělat? Ten telefon stál 15 000 korun. No a co? Tak ho nesprcej. Podívej se na to a pak se tomu vyjasni. A pak mě zavolej, ty koště. Rozumíš? Jo. No dobrá, tím to skončilo, takže pojďme se podívat tady teda, jak to mělo být. No jo, já si musím úvod udělat. Počkej, takhle musím, jo tak já to, já co je? Tady. Protože já to neznám, ne. Tady musíš. Hele, já jsem si, že tohoto je kamera, ne, tak říkám, už to není do vidět, ne, no to musíš sem takhle ukazovat, víš to, takhle jsem nabombil. No, důležité je se dívat tady právě, no. Takže čau, mé jméno Ondra Vlček a já vás vítám u dalšího videa, tentokrát tady s PC-em, jak si můžete všimnout, ne, asi ne. Z druhého videa. Já, hele, počkej, já vlastně musím být slušný, že jo? No, jako mohlo by to já musím být slušný, protože on by to neměl jinak zpeněžit. Jo. No. Zdravím komunitu Ondry Vlčka! Ano. Já jsem se vydal, Ondry Vlčka. Já vůbec nevím, co chceme říkat, každopádně ty se chtěl něčemu vyjádřit. Já určitě, prosím vás. Jo. Vaše, teda takhle, tvoje komunita. Moje komunita, no. Moje ne, já komunitu nemám. On nemá komunitu. Já jsem komunista, byl už nejsem. Prosím vás, pokud jste pár dní žili s tím, že jako my dva něco, vlastně počkej, kdo s ním přišel jako, skontaktovat toho druhého? Já určitě. Asi ty, já no. Jsem se angažoval. Jo, jasné. Protože mě napadlo, že by nebylo špatný spojit, jak se říká, dvě naprosto... Nejlepší merch. Ne, nemám, já to nemám, to už nikdy nezaženete, to je... Ale mám to na sobě exkluzivně, co, jo, kus? Lidi. No to si pak někde nechá, že už to nechci, jo, protože tady tam vidět Twitterka, prosím vás. Natočili jsme spolu něco a určitě, protože to bude vysílání, že jo, stejně asi po nějakým tom dnu, co... No jasný, takže potřech určitě nejak, no. Jste s tím jako trošku žili. Přes ten víkend jste si aspoň tak mohli myslet něco, no? Já o víkendu dělám jiný věci, než koukám na videa Ondry Vlčka. Jo, takže k tomu. No je prostě, to super, no? Je to super, je to něco jako, já vlastně nemůžu, tady vlastně nejsem za sebe, jak vidíte, jo? No jo, vlastně, víš mi co? Počkej. Ne, ty buď za mě. Ty, já mám být za tebe. No, tak ty buď za mě, takže jedeme znova. My jsme tady vlastně pocitý, jo, jdem, pojď. Takže jednoduše šlo o hovno, bylo to všechno nahraný. Já bych rád zdravím samozřejmě komunitu. Vynikající tisíce komentářů tam o tom, jaký jsem, co jsem zač, jaký jsem špatný člověk, jaký jsem, já nevím co. Já jsem hrozně rád, že o mě víte i to, co já nevím sám, ale... To tak bývá na dobře, tom YouTube. Takže, myslím, jakoby, že na to si zvykl asi. No, tak, jinak prosím vás, já jsem hlavně rád, že to on přijal. No. Jo, bylo to nahrané, aby měli sledovanost a many z toho, takový ten boost, když se někdo hádá, tak má větší sledovanost, lidi to zajímá, tak se na to dívají. Se pak ještě jakoby večer máme spolu něco. My se pak ještě. Máš být, tady jsem přijel z takový dálky. Já jsem moc. Jo právě, ty jsi přijel až z Pardubic lidi, jo, to, toho si musíme vážit všichni. Já bych hlavně apeloval na vás, na malý, na tu jeho skupinu. Na těch, moji cílovku, tak. To znamená 4 plus a 10 minus. Prosím vás. OK, to bylo vtipný. Nevěřte všemu, co se kde mihne na sociálních sítích, na Twitteru, na Twitchi. Na Twitchi ne, to... Twitche taky nevěřte. Nevěřte nikomu. Vlastně nikomu. Taky mi nevěřte, če, ty vole. Hlavně mi nevěřte, ty vole, nic, co říkám. A vy na YouTube, co sledujete tohle video, taky nevěřte ničemu, co říkám. Všichni kecáme. Ale takhle, na jednu stranu ten typan vypadá v pohodě, že je takový ten hyperaktiv, ty vole, takový ten typíčo, vole, co dokáže, vole, rozjít takovou tu crazy zábavu. Tak podívejte se, vy čuráci jedni, ty vole. Já se tady snažím být vždycky upřímný a vy mi nevěříte, jo, ty vole. Ty vole, já jsem vždycky upřímný čet. Nejupřímnější člověk na světě, ty vole. Ale ten, počkej, ale... nemůžu vás zvoneček, protože mám žádný videa. V první řadě bych chtěl pozdravit diváky v první řadě. Všechny vás zdraví, já vás mám hrozně moc rád, jsem hrozně moc rád. Ono to nevypadá, vás. Ale fakt vás má rád. Prosím vás, ne. Pro mě to je obrovská šance, já jsem rád, že jsem měl za tu šanci. Moc. Prostě o sobě takových lidí, jo. Já jsem takovou šanci nikdy neměl, takže vlastně já bych měl poděkovat a to právě pořešíme dneska večer. Já bych taky chtěl hrozně pozdravit úplně skvělý youtubera, já tě teda neodebírám, jo, ale po tobě nic nemám osobně. Jo, to je ono. A toho Bláďa video, který dělá takový to. Jo, to je super. A teď si myslíš, že to tam budu prostřihávat, ne? Ne, prostě, že mu dneska. Třeba. Jinak je úplně super, když jsme u toho říct o někom, že ho neřeším a přitom ho řeším. Protože to řeknu, že ho neřeším. A za další. A
docela korektné. Vás chat nejvíc, ty vole. I když mě občas serete. Ty nás takhle tady vidí spolu, ne? Co? Pešáku z Prahy. Z Prahy! Z Praha. Takže, řeknu ty to takhle. Tle. Už v životě se mě neber do huby. Pokud to uděláš, tak to už mě se mě bere do huby. Rozumíš mi, ty koště jedno. No, no tak řekni, říkej, máš co, čas. Ale co, čas. Jako ta, nevím, já bych... Já mám celý ten čas, já tady můžu odhátej takhle chodit. Tohle, to už nebude to. Já to už zase nebude friendly, abych jenom chtěl dodat k tomu asi to, nebo dodat, abych chtěl samotnému písimu poděkovat, že jsme se teda nějak dohodli, i když upřímně názor na moji tvorbu asi neměníš. Tvoje tvorba je určená ne pro mě. Ano. Já bych to řekl jinak, ale nemůžu, protože by to bylo opět vypípané. Ne, já nemám čas na toto střihat fakt jako den, abych vypípával každé slovo, jako jsem to dělal u té reakce. Jo? Jinak prosím vás, se týká, těším se na to, já to nemůžu říct, ale má spoustu rozjedaných projektů. Tady je PC More? Teď mluv more, ale more znamená třeba jako more, jako víc. More, třeba. Teď mluv more. No, jako jo, víc, jako takhle, teď mluv jo. Víc, jako. A nebo to je more jako slovenský, teď mluv more, jako. No, nebo třeba. Jako slovuješ more, ať mluví. No, nebo třeba cigánsky. Já už nevím, co bych k tomu dodal, ne, protože pohodě, tady s tímhle člověkem. Ne, pohodě, budeš stříhat, pak si třeba k tomu ještě něco uděláš doma. No. Jo, jako, jaký jsi to směl celkově pocit. Takhle, no. Vynikající merch, jo. Já to jsem... není merch právě. Není. Není. Aha. A on nejde vidět, jak... Tak už běž? Jako by nás dva, jo. No. Už běž ze záběru, jo. Tak. A tady jo, je kamera, tak. Ježiš to jo, tak se zdělám blbě do... Sakra. Ahoj, čau. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, tak dejte like, pokud ne, tak samozřejmě dislike. A pokud se vám líbilo hodně, můžete ho sdílet například na Facebook mezi své ostatní věrné kamarády. Ahoj, čau. Dejte mi odběr, pokud ještě nemáte a nepatříte tak do mé úžasné Vlček Family. A to bude pro dnešní video už úplně všechno. PC Family forever! Tak, sama tady dneska byl Ondra Vlček a PC Family. A PC! A u dalšího videa zase čau. Takže prostě šlo o hovno, nakonec nešlo vlastně vůbec o nic. Skončilo to tím, že jo, debugnuli ty vole, nebo říkám blbý slova, už ty vole. Jo. Že prostě ty vole odolali to, že to šlo jen o fake, všechno to bylo vymyšlený za účelem čísel a... Pewy. Ty zásobovači. Jak jako já. Tohle myslíš jak v Ladisku. Ty hajzle. Tak bože vole, já tě zavím. Tak jo, takže tak, to by bylo asi opravdu dneska už všechno, máme za sebou už nějakou dobu ty vole, protáhli jsme to extrémně.